Si říkal, že bych natočil něco o tom sněhu. Vidíte, že je tam přední sklo zasněžený. Začalo sněžit. A já jsem si říkal, že bych mohl vyzkoušet tady toho Hyundai Atos. Zkusím ho nastartovat, ještě jsem to neměl nastartovaný, takže tady jsem si dal klíček, který je to takhle pod volantem. Vidíte, to stlumíme, aby nás to nerušilo. No, je dokonce vyhřívání skla má zapnutý, ale já bych to asi teď vypnul. Tady je. Vidíte, přece jenom ten studený start. Tak, a musíme trochu očistit to. Tady mám nějakou, bychom viděli ven. Aha, je nádherná LED. LED světlo, dokonce. Cinkat. Že když otevřu dveře, tak je tady automatické rozsvícení světel, takže ona to hlásí, že máte rožnutý světla, takže tady nemusím rozžíhat světla, protože oni už svítí. No, tak jako bylo to docela rychle. A já bych to teď trošku vyzkoušel na tom sněhu. Tak napsali jste mě tam, že by to jsem tam zařadil trojku místo jedničky. Podívejte se, tady je nádherná souvislá vrstva sněhu, neposypané. Tak si to vyzkoušíme na sněhu dneska. Já si to ještě připoutám, protože že bych chtěl dneska nějak blbnout, ale ten sníh, jak ráno začal padat, tak jsem si říkal, to bych chtělo, tady pustím ještě nějakou mírnou ventilaci, aby se nám to nemlžilo. Tady ta cesta už je posypaná. On tady na to má teď nový zimní pneumatiky, takže on zas tak moc prokluzovat nebude. Tak trošku je to lepší na tu jízdu, abych jsem si to takhle užil, koukám, že už tady někdo před náma trošku měl problémy, abych si to trošku vyzkoušel na tom sněhu, tak můžeme ty pneumatiky, ty zimní vyzkoušet. Ono se říká, nebo já jsem takový propagátor těch pneumatik celoročních, teď jsem se díval, že tady někdo vyjížděl. A když tady takhle zastaví. Tak to pěkně prokluzuje, ale zabírají ty pneumatiky. Zabírají, no. Musím říct, že teda není to tak nejhorší. Měl jsem z toho větší obavu, jestli to jezdil pomalu tady, protože tam jsou taky nějaký kole je vyježděný, že tam ty auta trošku měly problém, tak projedeme to. No.
sem se dá jezdit dost divoce, jsem úplně překvapený. On je to slabý motor, to 999 nebo tak nějak, je to celý litr, ale tak se s tím dá. Podívejte se. Já už si připadám, jak ten Jeremy Clarkson s těma Mercedesama, co to tam řezal. Tady zase vidíte před náma, už tady někdo bruslil, ale tady ty uličky postranní jsou úžasný. Fakt je to super. Brdělo. Která to docela překvapuje. Vždycky musíme dávat přednost, tak aby jsme tady někomu... Ale já nevím, jak to jede dobře do toho, na tom sněhu. On je dneska nějaký ten sníh. Neklouže to moc. Jako normálně tady do těch... On je to docela prudký kopec. Tak s tím bývá větší problém, když by to bylo uklouzané. On je to první sníh, tak až si bych řekl, že... No, teď už je to až. Dáme dvojku, je těch kopců je lepší řadit další rychlost, protože ta míň zabírá, on teda to i tak má sílu. Já jsem původně dneska chtěl vyzkoušet oktávku, jako Škodu Octavia, která byla podstatně silnější. Musím na to se trošku nažít ty síla. Tak já to ochopnu, aby se to nenažilo. Ale tak trošku zábavy jsme si užili s tím Hyundai Vatos. Já jsem to natáčel s tímhletím autem nedávno. Auto pro manželku, ona s tím jezdí manželka. A potom od Jakuba K. já s tím jezdí. A vlastně to je auto po dědovi, který s tím jezdil taky X, to je to starý auto, hodně starý auto, ale v Zeledově a po těch jízdních vlastnostech to fakt jezdí dobře. Dokonce se do toho dá, to jsem se dozvěděl z diskuze, tankovat i ten etanol 85 a není potřeba dělat žádný úpravy. Tak to je úplně skvělý jako auto. Takže můžeme jezdit i na etanol. A auto to bez problému zvládne. Takže se vracíme zpátky. Dneska jsem udělal takový kratší videoblog na sněhu. Chtěli jste vidět, jak já jezdím na sněhu. Tak to jsem jenom já tak samozřejmě nejezdím pořád. To jsem jenom tak trošku si zablbnul tady na sněhu, když to napadlo ráno. Tak jsem si říkal, půjčím si nějaký auto a budu se projet a přitom něco natočím. Jo, jinak tady tenhle ten vnitřek toho vozu, jak vidíte, zase tady jsou perfektní odkládací prostory, což se mi vždycky líbí. Já nejsem zastáncem toho, že někdo říká, že tady ty plasty jsou někdo nebo to dělá tady, že si můžete lidat si podležit a ty ten prostor tady, že to máte takhle dál, tak to sklo, že tady máte před sebou trochu prostoru, tak máte dojem, že sedíte ve velkém autě. Zase si to tady trošku projedeme. Máte dojem, že sedíte ve velkém autě, ale přitom jste de facto v tom nejmenším Hyundai, který se dělá, ono se to teďka dělá pod značkou i10, jestli se nepletu. Tady můžeme vyzkoušet, tady je prudkej kopec, ty zimní pneumatiky. Zastavíme, dáme jedničku a jestli se to rozjede. Vidíte? A mají s tím problém, teď si vemte, jak lidi říkají, že ty celoroční pneumatiky nebo letní pneumatiky v zimě prostě musíte jezdit opatrně a on se to pomalu chytá. Už se to chytlo. On se to pomalu chytá.
Samozřejmě s letníma pneumatikama by byl daleko větší problém. Mě se na mě dívali pánové a říkali si, co tady testuje. Já to zase trošku ofouknu, tady je předná zprava, tak jsem to nechtěl moc rozjíždět. Ale jinak to ofukování tady funguje perfektně. Podívejte se, tam nám jede auto. A ono počká. Takže to projedeme. Tady takhle kousek dál. Vypočíme. OK. Na křižovatce dáme přednost. Vždycky, když je ta zima, tak to dávám opatrně, protože ty auta by vám tam nedobrzdily, když byste tam vyjeli, tak jedou z kopce a ono to teďka moc nebrzdí. Když já se pozor, já se bám za sebe, nikdo nejede. No, vidíte? Zešlápnete brzdu a auto mi stabilo rovně, tak vám sjede sem. Kdyby tady byly ty auta na tom, tak je klidně můžete odřít, že? Ještě nám to zdechlo, protože jsem zmáčknul pozdě spojku. Myslel jsem, že se ty kola nebudou tak blokovat, ale zablokovali se. No. Takže jsme dneska projeli auto Hyundai Atos na sněhu, tak trošku vidím, že už to tady dokonce krásně hřeje. To je výhoda tady těch aut. Tady ten Atos se fakt zahřívá rychle, jakože jsem ujel pár kilometrů. A což třeba proti té naftové oktávce, která tak ta se nezahřeje ani po x desítkách kilometrů v zimě. Ta vždycky to trvá opravdu dlouho. Někteří to dělají tak, že to nastartují a nechají to trochu zahřát. A vrátím se zpátky, vidím, že už se tady odklízí sníh. Takže to by to z toho dnešního... Zase tam dávám trojku místo jedničky. Prostě nejezdím s tím často, tak na to nejsou tak zvyklý, jako tady na to. Tady je to všechno tak blízko sebe, ta jednička, dvojka. Jinak pětka je tady taky, dvojka, čtyřka a zpátečka normálně dozadu. Tak to zaparkujeme. Mějte se, zase někdy příště něco natočím. A dneska to byl Hyundai Atos na sněhu. Ale, tak se ty děláš, ale. Maluješ. Ty jsi to sklouznout.